Tak prosím. Tak tady. Tady balzamujeme. To máme jako jediný pohřebnictví v kraji. Super. No, když tak můžeme. No, tady se mejeme. Tady si pereme. A tady... Ano. Mně sedně myslí. Tak prosím. Děkuji. Tak povedz mi něco o sebe. Tak nedodělala jsem ani základku, protože jsem úplně blbej. Nemám žádné peníze. Ve všech vztazích s ženami jsem selhal. Ty jsi ale vtipný. Ne, to je fakt. Hej. No a mám umělý tříslo. Cože? No jo, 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 no tak jsem si ho jednou přinohajbala, víš, to je takový ryze český asexuální sport, při kterém každý vypadá jako kretén. Hlavně já, no, protože se mi to nelepšilo, tak mi tam dali endoprotézu, takže při sexu trošku vržu. Ale to bych chtěla počuť. Jo? Jo. Joj, fiačka. Já to zrovna, teď to zrovna nevržím. Ale já jsem to počula. Jo. Nevrátíme se radši na tu soutěž? Čo? No, dobré. Tak já. Zlatý. Tak prosím.